Good afternoon and welcome to Baku. This was the arena, if you think back to 2017, of one of the most eventful races of modern history, with controversy behind the safety car, last second overtakes, and a historic podium for Williams and for Lance Stroll. So let's find out what lies in store for us this year. It's time for the Azerbaijan Grand Prix. With 20 turns and a length of 3.7 miles, Baku City Circuit in the heart of the Azerbaijan capital is a real test of a driver's endurance, patience, and precision. 90-degree corners through Sector 1 lead into a tightening uphill sprint as we start to circle around the old city. Then a 1.4 mile chase flat out through Sector 3 towards the finish line. Anthony Davidson joins me today as we look ahead to something just a little bit different. It's quite high speed for a street circuit here, isn't it? Do you think that's going to throw up any unexpected situations? Well, as long as the teams can keep everything cool, I don't foresee any particular big issues from a technical side of things. I do expect the track to be quite slippery though. We've not exactly had much chance to rubber in the surface. Any street circuit also comes with its own challenges, so I think we'll be seeing a few mistakes here and there. The smart strategy would be to expect a safety car, I think, especially early on when the pack is bunched up. Well then, after an exciting qualifying session yesterday, let's take a look at how the cars line up. It's Sergio Perez on pole position today, with Lance Stroll alongside. Looking down the rest of the grid, we have Verstappen, Vettel, Charles Leclerc, and Sorokin, Ocon, Hülkenberg, Sainz, and Kimi Raikkonen. Magnussen, Bottas, Daniel Ricciardo, and Gasly, a McLaren, Ericsson, Brendan Hartley, and Roman Grosjean. Hamilton and Fernando Alonso starts from the back of the grid. Now it's almost time to lights out, so let's go down to the track. Zdravím vás, já jsem FD601 a dneska vás vítám u čtvrtého závodu, čtvrté sezóny mé kariéry FINA 2018. Jsme teď konkrétně ve městě Baku, hlavně města Azerbajdžánu, kde se nachází tenhle ten okruh, městský okruh. Zaplní zatáčky, to není daleko. Tak, po první zatáčce se propadu na 18. místo, za mnou byl pouze Lewis Hamilton a Fernando Alonso. Teď jsem se vrátil na místo 16. za mnou Marcus Ericsson a Brendan Hartley bojují. No a já si teďka urazil kolo o Haas Romaina Grosjeana. Musím tady dřív. Až prosím Romaina Grosjeana, teď jsem byl ve Frankfurtu s Vendvičitem Grosjeana. Ještě to byl Pierre Gasly a tady teď dva Francouzi a já byl jsem ten větší těchto dvou Francouzů TS2. A já si zase urval křídlo Pierre Gaslyho. Tak objíždíme, bude objíždět tady město spolu tady z nejužší pasáží celého kalendáře. Thank you.
Tenhle Chris tady, tam byl nalepený, tady ale bude hrát, ale tohle se přilím a to teď hraje dobře. Mám jedna Hartleyho, který je těsně za mnou a snaží se osobně přede mě. Každopádně se chlapé si udržel první místo a zatímco já se tady opět bráním toku Brenda Hartleyho. Tak chlapé, který teď vede je na této trati zatím jediným dvojnásobným jezdcem, který jediný vítěz, který stál dvakrát z těch vítězů. A Grosjean má technické problémy, tady, defekt! Pojďme se to podívat. Defekt. Levá zadní pneumatika. Náraz do zdi, no. Virtual safety car, virtual safety car. Reduce speed immediately and keep a positive delta. Right, come here. Já zajdu do boku teď. A teď jsem v boxech. Release. Jasně. VSC ending, we're going green. A mě to nechci tam vykončit až teď. Until the green flags. Teď to nechci tak skončit až to zrovna. I když Roman Grosjean ještě nedojel do boxu. Kabuť to zase správně myslela, že i když Roman Grosjean nedojede do boku, že když se Roman Grosjean vystane defekt, bude povolán virtuální safety car a safety car skončí, i když Roman Grosjean do boku ještě nezajel. Žutá vlajka přede mnou. Je určitě Romain Grosjean, ano, ještě nedojel do boxu a už ztratí kolo. I na mě. Green flag.
Já jsem už té pasáže byl příliš nervózní. Je to všechno stejně jedno a v boxech plně si... Tak, uvidíme, před pět testů se dostanou. Marcus Ericsson, Lewis Hamilton, Kevin Magnussen a tak dále. Já jsem zablokoval cestu Lewis Hamiltonovi. A doufám, že pojede ta druhá skupina. A pozor, problém! Jenom na odstupení ze závodu. To je Pierre Gasly. Tak kde pak ho máme? Už nám ho asi neukážou. Inclusion. Tady je Gasly. Technika. Ano, přesně tak. A sakra, já si urazil křídlo. A teď je... Takže o vítězství toho teďky bojuje 18 jezdů, bohužel má toho start a 5 gasy do cíle nedojede. Je to asi to zdá se celkem rozumně zaparkoval. Černou Daniel Ricciardo. A ty vole. Já jsem ještě si teďka nepoškodil, ale teď hodně zobí Lewis Hamilton a my se nevejdeme v boxe, můj týmový kolega Fernando Alonso. A prostě kontakt! Teď se zapnul DRS pod G. A nabrzdy česně! No. Reduce
reduce the ERS deployment, please. We need to charge the battery. Vlastně. Tak další si z Blitboxe. Já jsem jiný nebo se viděl už 150, ano, převodovka 52%. Ty vole, já jsem mago. Engine off. Takže tady se vrazí Brandon Hartley. Check your MFD for a new strategy option. Zase to samé. Okay. That was a big one. Confirm you're okay, please. A ta převodovka musí vydržet ještě dva závody. A new strategy is available on the MFD. Teď tu prezentu to není tak hlavní, ale až to překročí 70, tak už začnou vypadávat převody a smyk. That looked bad. Are you alright? Let me know you're alright. Check your MFD for a new strategy option. What happened? Let me know you're okay. A zase to končí takhle. A new strategy is available on the MFT. Tak co se u tohohle teda stalo? Check your MFD for a new strategy. Tak a Hartley už mě dojel. To se není v plánu. A new strategy is available on the MFT. Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. Tak hodně vede mě. MFT for a new strategy. Po levé straně. Náš skok na Fernandáho za 9,9 sekundy. A potřeh, Lewis Hamilton. To druhé. Teď se tady braní dva si myslí, jak můžu. Teď mě za mnou nejblíže Kevin Magnussen. A teď Magnus se do mě vrazil.
a mohl jsem teď musí čelit útěl tomu, jak bude nahářil, tak taky Daniela Ricciarda. Dostal se smyk. Check your MFD for a new strategy option. Zase ten samej! What happened? Let me know you're okay. Zase ten samej! Skutečně. Smyk. Já si pokud rozhodnu, jestli to schytá taky defekt. Check your MFD for a new strategy option. Tak, teď už je to. Až to vypadá, že Malk se do mě vrazí. A new strategy is available on the MFD. Ty vole, já jsem. Check your MFD for a new strategy option. A Kevin, musím v boxech? Já jsem se počas zůstal, já bohatkej! Are you alright? Engine off, engine off. A new strategy is available on the MFT. Kdo to je? Tady hraju s kamerou. A sakra. Ale stojí tam se byl. Check your MFD for a new strategy option. A new strategy is available on the MFD. No jo, no jo. Good, good job, nice overtake. Úplně bez střídla. Check your MFD for a new strategy option. Jo, asi si zapnu pět. RS-ko na high. Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. Teresko, ale je tam také Daniel Ricciardo a Fernando Alonso. Alonso jde před Ricciarda. Teď jsou Ricciardo s Alonso bok po boku. Bok.
si zapnu ERS-ko. Check your MFD for a new strategy option. A new strategy is available on the MFT. Hele, já věřím, Jeffe, já věřím, že to, že tohle ty plavky vydrží. That looked bad. Are you all right? A new strategy is available on the MFT. Defekt asi. Check your MFT for a new strategy option. A new strategy is available on the MFT. Are you all right? Engine off, engine off. Ericsson ještě do mě vrazí, no. Já jsem měl problémy a to přišel smyk. Na zadní kolo. Check your MFD for a new strategy option. Are you okay? Tady vyváděl smyky. Je už vidět, že to ty pneumatiky. Are you all right? Let me know you're all right. Další bláznivý závod. Vole, já odvalím tvoje kilo. No jo. Fuck, urbane. Tady jde o rivalitu mezi mnou a Alonzem. A new strategy is available on the MFT. Are you all right? Engine off, engine off. Vole, problém s gripem asi. Check your MFT for a new strategy option. Asi, že už to nemá tak... Option na vás. A new strategy is available on the MFT. Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. Check your MFT for a new strategy option. Zadní pneumatiky to hodně schytávají. That looked
let me know you're all right. A new strategy is available on the MFT. What's that? What happened? Let me know you're okay. Check your MFT for a new strategy option. Engine off. Dallas and Sammy Smith. A new strategy is available on the MFT. Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. Check your MFT for a new strategy option. Let me know you're all right. A new strategy is available on the MFT. What happened? Let me know you're okay. Check your MFT for a new strategy option. Já už to nechám takhle aktuální. A new strategy is available on the MFT. Are you all right? Engine off. Tam tady Hamilton, kterému se potřeba se tato sezóna zatím nevyvíjí dobře vůbec. Okay. Ze začátku myslím, že to bylo. A new strategy is available on the MFT. That looked bad. Defekt na pravou pneumatiku. Check your MFT for a new strategy option. Check your MFT for a new strategy option. Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. A new strategy is available on the MFT. Check your MFT for a new strategy option. What happened? Let me know you're okay. A new strategy is available on the MFT. Já jsem mi asi sekla klávesnice. Check your MFT for a new strategy option. Navíc mi to nejede ani na 24 FPS. Je to takový 21, 22, 23, ale ne 24. A new strategy is available on the MFT.
okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. Asi to nasadil FPF, asi si snížil na 20. Check your MFD for a new strategy option. Tak, konečně. Po několika flashbackích a pokusech. Ale za mnou to byly Ricardo Alonso, Ericsson, Hartley. A Alonso s Hartley mi jdou do boxu. Fernando's in for his stop. A už mi tu zůstali Daniel Ricciardo a Marcus Ericsson. Ty pionovky mě už kloužou. Až tady ubrzení. A new strategy is available on the MFT. Tak, a Ricciardo se teď musí být v útoku Marcusa Ericssona. Tak, a Ericsson nemá. Přední křídlo. The gap to the car ahead is 23.0 seconds. 23 seconds! Great job, really impressive. Check your MFD for a new strategy option. Nejtěžší kolo závodu. On totiž vepředu oba nebojuje s Charlesem Leclercem, svým budoucím týmovým kolegou. Já totiž vrátil flashback, já se totiž vrátil na úplně blbé místo. Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. Are you all right? Let me know you're all right. Let me know you're okay. Hmm.
předposlední zatáčka prostě, no. Ještě jsi si křídlo nepoškodil? Cíš, že ty za ním mám úplně přehřátý. Tak jenom na čipola. A Hamilton už je tady. Tady jsme teď bok po boku. Ty vole, ten klip plně se šrotuje. Zadní jsou úplně přežátý. Co to bylo? Tady Grosjean, myslíš, že tady Grosjean se to snažil vyhnout? Čisté 60. Tady jsme to malé povedlo, ale tady už. Proto to byl Kevin Magnussen. A nejenom jen Grosjean. Protože jenom Grosjean je někde úplně sám. That looked bad.
you're all right. Yes. What happened? Let me know you're okay. Co mě budeš ničit, Lewise Hamiltone? Když se úplně zapomněl na sebe. Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. Tady. Takže si jsem nehmotná, ale pak to schytám i já. Je to takhle zbytý jedyky, ano, do mě ještě vrazí. No, 19, zatáčka 19, ale v trénicích žádný problém nedělala. What happened? Let me know you're okay. Já se nebo, já si klidně můžu počkat na DLS-ko. That's a big one. Confirm you're okay, please. Oh. Okay, clear. Does this mean that this is not the man who didn't have to continue the race? Так, укажи, укажи. Tady jsme se už tukli. Tak a rázem vypadli Lewis Hamilton, Kevin Magnussen. Bože, když už asi nemám grip. Max Verstappen za nejrychlejší kolo závodu. We have two laps of fuel remaining. That looked bad. Are you all right? Let me know you're all right. Tak tohle. Thank you.
budou závod, kde se točí na bodech, když to bude nula. Sakra. No tak se to jsem se šutoval Bren. Jezdí se Benes. Bren na hátli ho. Tady ty čaj na mě bude útočit. Má hátli výhodu DRS-ka. This is your final lap of the race. Tak a vypadá to, že Hartley bude pokračovat. A že páně, já se teď musím dát útoku Fernanda Alonsa. Ale pojďme se podívat. Ještě, že to neskončilo s polomeným zavěšením pro Bledna Hartleyho. A že mě Alonso, to dostal přede mě. Já si tady zaletím ještě. Engine off, engine off. Chceš to nabránit? Zavěsit se za něj? Zvítězí v závodě. Tak a už se to ucpal po té úzké pasáže. Už dojedu. Podívejte se, jak teďka má výrazy, pošle se to ničí, dlouže tam vidět jenom nos. Dvanácté místě. To je kolik, že jsi asi flashbacku použil? Je toho hodně. Tady se jde Force India z vítězství. A tady vítěz Sergio Pérez. A Sergio oba vzhledem se osmíhli. Dotáhli jsme oba vozy na stupně vítězů. Tady vítězí Mexičan, Sergio Pérez. Tady a ruský závodní Sergej Sirotkin. Nencel už jednu bednu má, to když jsem ještě závodil za Williams, u něj na doma půjde.
So then, it's time to see how this result affects the driver's championship. Čtvrtý Charles Leclerc, pátý Sebastian Vettel si upevnil vedení šampionátu čtvrtým místem, šestý Max Verstappen, sedmý týmový kolega vítěze Esteban Ocon, osmý Kimi Räikkönen a body ještě berou oba dva ještě jenom pro Nico Hulkenberg a Carlos Sainz mimo body. Podobně 11. Valtteri Bottas, 13. Daniel Ricciardo, 14. Marcus Ericsson, můj týmový kolega Fernando Alonso na 15. místě, Brandon Hartley, dostal penalizaci 5 sekund, Grosjean, o něm víme, že měl kolo ztráty, a nedojeli tedy Lewis Hamilton, Kevin Magnussen a Pierre Gasly. To se tady pomíchalo, Perez už je na třetím místě. Trolo se posunul přede mě, takže myslím, že to už může teďka být rád, že je zase přede mnou. Myslím, že to je poprvé. Tady bude ta Sirkin. To byly jeho první letošní body, Leclerc s 12 body také poprvé na bodech. Dnes budou pořád Marcus Ericsson a Brandon Hartley. No a Fasinia z Vinice se posunul na druhé, respektive čtvrté místo od Zauberu. Se díky čtvrtému místu Charlesa Leclerca odtekl z posledního místa a je teď na místě osmém. Good day today. Tell us about it from your perspective. You gained a lot of positions during the race, didn't you? Je to skvělý, že tohle to bude na šasí, ano. Musíme teďka potěšit šasí. We all underestimated you, didn't we? A tohle je za sportsmanship, ano. Podcenil nás celý tým. It wasn't the cleanest race today, was it? Vlastně nebyl jistý s čím. Would you say things between you and your rival got a bit heated today? Nic, možná, je to zase, ne, to je showmanship, takže se to zase vyrovnalo. Appreciate your time. Už ani nepamatuji, jaké obrázky, a tady je zase můj klon. Zase je tady můj klon. Zase se to dělá v Kamarkovi žlutou helmou v kombinéze McLarenu. Tak jsem před nimi, ale oni zajeli rychlejší kolo. Ale už jenom teď šťastně vedou rivalitu. No to asi mi nepovedlo. A do prdele. A zrovna když budeme mít před sebou kontrakt. Great work. That's exactly the kind of result I'm looking for. Keep it up. It's time for us to renegotiate your contract. Here you can see the current deal. Once negotiations begin, the team will make you an offer. You can accept if you like, but I strongly suggest terms. Our proposal has been accepted. The new contract will take effect from the next race weekend. Omlil jsem taky potřešil i dělení spolehlivosti. Ale myslím, že teďka není nic už co vydovat asi na poslední minor upgrade. A suplněji tady asi objednal pořídím intercooler. A čekal nás první evropský závod čtvrté sezóny mé kariéry. A já se s vámi budu chloučit. Děkuji, že jste se dívali. Já zatím... Tím nasadanou.